Ahoj, já jsem Vinkýř. No a vítám vás u dalšího týdenního vlogu číslo 223. Tento týdenní vlog teda začíná pondělkem. Máme časně ráno za 20 minut 6 hodin. Dneska trošku dřív, ale mám ten noční, takže počítejte s tím teďka dost pravidelně, že budu končit dřív, nebo jak domů půjdu dřív. To je něco k tomu, jinak co se chystá, nebo co bude tento týden, tak rozhodně už se stěhujeme, no, balíme si věci, které doma nebudeme potřebovat, takže máme toho docela hodně. A pomalinko jistě už si to chystáme a schováváme už do tašek, do krabic. Takže počítám, tento týden začne první várka stěhování věcí, čili konkrétně k rodičům, protože oni už si chtějí dát první várku už odstěhovat, ať to nemají tolik. Takže samozřejmě vezmu sebou. A co se týče mě, mě to čeká až někdy od 1. srpna, takže to je ještě čas. No, takže to je něco k tomu a rozhodně vás ještě budu i informovat. Tak už máme momentálně odpoledne, za chviličku 4:45, mám teda zhůru nějaké asi 2 hodiny, jinak ještě teda mám teďka dost práce, protože už pomalinku, ale jistě se stěhujeme. Věci teda máme tady hodně, sami můžete vidět. Tady už máme nějaký věci zbalený, tady už máme z té vitriny všechno vybalený. Tady teda obrázky už jsou všechny pryč, takže ty už tady nejsou. A vidíte teda, co z toho zůstalo. Potom teda máme ještě další věci, což jsou nějaké knihy a nějaký talíře a nějaké další věci, něco potřeba. Tady teda máme ještě hrnky a samozřejmě všechno už máme víceméně zbaleno. To je stejný i tady, prostě nějaký skřínky, už nic tady nezůstalo. Ještě nám teda zbývá vyklidit spodek a tady něco. Toto samozřejmě zůstává, no, takže to tady všechno takhle bude. Víceméně už se chystáme to všechno tady vystěhovat. Je to masakr. A jako ještě toho je docela dost, takže dneska si ještě budu stěhovat já nějaké věci, nějaké oblečení si poschovávám. A tím pádem bych měl asi to nejdůležitější hotovo. Máme momentálně večer, máme za chvíličku 9:30. Tady poslední stěhování, tady můžete vidět nějaký fotky. Jsme dneska fakt stěhovali poslední zbytek, co jsme měli. Vlastně rodiče už se stěhují zítra, odjíždějou. Já teda až posledního, takže na to mám celkem času dost. A musím teda říct, že to stěhování je celá masakr. Vlastně to k tomu. A co se týče tento týden, tak bude takový přelomový, ale rozhodně to moje stěhování uvidíte nejspíš až v tom dalším týdenním vlogu. Takže tady něco ještě takhle k tomu. Tak už máme momentálně další den, čím je středa ráno, máme 6:00. Dneska to bylo celkem v cajku, což je fajn, takže dneska to uteklo rychle. Jinak dneska musím trošku helpnout vlastně mámě, protože dneska už potřebuju vystěhovat věci, které tam doma jsou. Takže dneska tak dopoledne, nejpozději odpoledne to chystám. A zatím, že máme všechno vybalené a vlastně nachystané a připravené, tak to čeká jenom vlastně odvést autem. Takže to bude třeba masakr, všechno samozřejmě uvidíte. A potom teda čeká mě to stěhování. Takže teďka bude taková moje nová etapa životní a záleží, jakou cestu si zvolím. Už máme momentálně další den. Tím je máme čtvrtek, takže už se nám ten den posouvá, nebo celý týden. Máme teda za chvíličku 6 ráno a já jdu domů se vyspat. Teda včera už jsme teda stěhovali věci, už jsme odvezli veškerý nábytek a podobně, takže doma už nemáme prakticky nic. A vlastně, co mě teda čeká, tak mohu teda říct, že dneska i zítra mě čeká natáčení videoklipu. Takže chci natočit videoklip a právě než ten týdenní vlog vyjde, tak už ten videoklip by mohl být na YouTube, pokud dostihnu. Takže to vás určitě čeká. No a já se jdu samozřejmě taká vyspat a tak. Tak už máme momentálně pátek, příjemný páteční poledne. Včera jsem natočil vůbec nic, protože jsem včera šel spát, tak jsem se zbudil až kdy bylo 6 večer, nebo tak nějak to bylo už hodně hodin. Takže jsem víceméně včerejší den trošku proležel, ale aby to zase nevypadalo, že jsem nic nedělal, tak jsem samozřejmě pro vás stříhal další video.
Můžu teda vám prozradit, že to bude vlastně přespávačka v opuštěném ústavu. Takže se máte určitě asi těšit. Včera jsem na tím pracoval vlastně až do dnešních, kolik bylo, jestli 3:45 ráno. Není to teda ještě úplně hotový. Teďka se ještě na to vrhnu a zatím tu máme zásihování, tak fakt teďka je to docela dost. Jo, čili vlastně regály ty už jsou jako prázdní, tady už ta postel není, tady teďka vlastně mají takovou madračku. Já mám tady ještě tady nějaké svoje věci. No a tady máme naše zlobidlo Micino, která nám zase tady zlobí. No a samozřejmě tady teda už počítačové stůl není, ten už jste si asi mohli všimnout, tady máme už nějaký tyhle ty věci, které samozřejmě se ještě budou odvážet. Potom teda talířky nám zůstalo jenom pár, takže už taky moc tady není. No a tady už je to všechno prázdný, takže to už jako je úplně vyprázdněný. Jako my jsme víceméně rady, my jsme připravení. A jak říkám, zbývá teď těch pár věcí, které tady jsou. No a potom teda už se to všechno odveze a naveze se to vlastně k rodičům a tady ten 4-5 tašek se veze se ke mně do mýho bytu, který se vlastně budu stěhovat od 1. srpna, takže tak. Tak máme momentálně další den, tím je sobota odpoledne, máme za chvilku 4, ale z té nám to vypadá, takže jedeme dneska na další trip, pojedeme nejspíš i na Slovensko, taky nečekaný, já jsem vůbec ani nečekal, že kam pojedeme, takže rozhodně už se chystám a rozhodně všechno vidíte, takže aspoň zase tento terénní vlog bude zajímavý.